Dovolte mi krátce zareagovat na kongres ODS, který se konal o minulém víkendu, jenom tím, že my odmítáme leteckou základnu Spojených států amerických na našem území, kterou prosazuje nový místopředseda Občanské demokratické strany Alexander Vondra. O minulém víkendu proběhl kongres ODS a na tomto kongresu zaznělo při projevu europoslance a nově zvoleného místopředsedy Alexandra Vondry odhodlání prosadit České republice plán vystavět leteckou základnu Američanů na severu Moravy. Doslova řekl, cituji, radar je pase, ale odvážně navrhujeme Američanům, abychom v Ostravě Mošnově zřídili společnou strategickou leteckou základnu, která posílí naši bezpečnost a podpoří těžce zkoušený region. Poláci mají už svůj Fort Trump, tak proč my nemáme mít aspoň svůj Trump Air Force Base? Hnutí SPD tento návrh jednoznačně odmítá. Na rozdíl od Alexandra Vondry hájíme zájmy České republiky a ne Spojených států amerických. V zájmu České republiky je rozvoj mošnovského letiště pro obchodní dopravu, personální dopravu a nikoliv jako základny Spojených států amerických. Odmítáme v době míru trvalé rozmístění cizích armád na území České republiky.